Ahoj, tady dneska vás vítám dalšího videa a dneska si zahrajeme FNAF 2. A nebo jedničku. Tak dvojku, no. A teďka tady dáme a máme co? Jo lidi, kdybyste chtěli další videa, tak napište do komentářů a dejte like a odběr. Pohlavně. My se vám ozvem, až tam budeme. Ahoj. Počkej, tak už jsme tady. Tak jdeme. Jsou tam. Ale měl bys tam, no. Kámo, teďka kdyby se na tebe mrkli. Ale ten Freddy, jak je na zemi, ten White Red, tak jako je creepy, mega lidi, že jo. Jo, to ne, teda. Ten chce, Takže je první noc, tady to máš i. Doufám, že dáš aspoň třetí. Já jsem dal 5. Pátou noc dal. Aqua. Počkej, nebyl tam někdo. Ne, tady ne, já myslím. Kde byla ta... V té šachtě. Mně přišlo, že tam byla Mangle. Ale možná mi to tam přišlo. Já mám takový divný pocit, že něco... Že tady najednou nejsou. Aha, tak jsou. Počkej. Balony v pohodě. No. Ne. Počkat. Kde je Čika? Čika, to je tady. Čika. Ono je těžký 100 si ji všimnout, protože ona je nalevo. Jestli vidíme tady rozbitýho... Počkej. A mně se stalo, že tady nikdo nebyl. Ten Freddy nás kouká. Tak podívej. Že jo. Ale počkej, nikdo nebyl? Aha, mně to jen přišlo. Kam prostě? Že se... Co? Ty všechno přijde. To je Papet. Kde je Papet? Viděli jsme Papeta vůbec. Není v tom dárku. Jo, je. Ale kde je ten dárek? Tady. Ne, tady ne. Ne, tady taky ne. Kde je? To zkouší. Tak ty to random mačkáš. Jo, počkat. Ne, nemusíš. Tady by... Ne, kde jsi byl? Kde jsi byl? Tady. Ne, kde jsi byl? Tady jsem... Ne, tohle to není. Ale ne. Tady. Jo, tady je ten dárek. Jsi slepej. Počkej. Mně přišlo, že tam něco bylo. Ale... Kámo, dal bys to, kdybys měl být hlídač. V pravém. Vybije se ti to. Tak se ti vybije baterka. Tak radši to neskoušej už. Jsou 2 hodiny ráno, tak to dáš, ne? Rychle masku. Ne, ještě ne. Neber si masku. Neber si ještě masku. Musíš ty kamery hlídat. Pokud tam teďka je. Kamo. Ale to nedělej, tak to už je zbytečný pak. Tady není. Ale tak já se koukám. Kam? Vybila se kamera. Počkej. On zmizel. Masku. Možná tam přijde. Co to bylo? Lidi? Je tam jeden. Fakt. Jo, je tam. Je tam. Posuň se trochu, bro. Bro, kamo. Kamo. Jo, vidíš? Jo, lidi, a když tam je to... Tam je Freddy, to je Freddy.
Kámo, z něj vyleze papet, ne? Ano. Tak hlavně nemačkej se. No teďka nevíme, jestli tam je. Nesmíš. Lidi, dokud tam je tata, tak prostě nesmí sundat masku. Aqua. Jo, to je... Hej, já teďka... Proč mi přijde, že tady je balón? Ale nevím. Ne, že jo, lidi? Jo? Ale možná ne. Ne, to asi ne. Tak to by byl nějaký creepy. Mně třeba vůbec nepřijde creepy. Tam je papet! Nevylejzá z toho dárku. Papet? Jo. Že jo? Ano. Kam? Teďka pokud sundáš masku, tak papet na tebe vylítne, podle mě. Tak radši nic nedělej. Kam, pokud... Jako, to je creepy, že jo, lidi? Kámo. Ale jednička je nudná, ale dvojka je mega těžká. Ale jako, ne, dvojka je mega dobrá, kámo. Kam, No ale... těžká, to je pravda. Jako máš pravdu, no, je těžká. Jo, lidi, a kdybyste mi chtěli dát odběr, tak ten už se Fanix hraje, jo. Energy Creeper 13. Moc bych byl vám... Počkej, ale podívej se sám. Teďka si sundej. Ne, počkej. Ale že... Tak jo, radši se to nadej teda. Kamo, pokud vyskot. Je tam Toy Bonnie. A ti druhý den, prosím. Teďka zkus sundat masku. Ale to by už došla. Protože... Tak jo, lidi. Tak jo, lidi, Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr a koment a čau. A uvidíme se u dalšího videa. Teda s Aquou. Tak to řekni. No.